Krásný den, já vás srdečně zdravím. Tady je Lucie Kolaříková a jsem tady s další mini psychoporadnou. A tentokrát vám přináším jednu metodu, chci vám ukázat jednu metodu, která může přinést rychlé a efektivní sklidnění sebe sama. Když řeknu rychlé a efektivní sklidnění, tak to neznamená, že vždycky ve 100% případů a úplně na každého člověka to funguje, protože takhle univerzální metody nemáme a navíc vám to jednou může fungovat lépe, jindy hůř, to záleží na vašem rozpoložení a taky na vaší ochotě do toho vstoupit. Takže já vám teď tuhle tu metodu ukážu a řeknu vám vlastně, proč je zajímavá, jak ji provádět, aby dobře fungovala pro vás. Já jsem teďka před pár dny vedla seminář k úzkostem, jak zvládat úzkosti. A tuhle metodu jsem představovala jako jednu z těch metod a chtěla bych ji s vámi projít v reálném čase. Můžete si představit, že ta metoda může trvat třeba 5 minut, může vám to zabrat 5 minut, ale můžete tomu dát taky 10, 15 minut. Záleží na tom, kolik máte prostoru. Ale každopádně, když tomu věnujete ten čas, tak se bude prohlubovat váš klid v tom dlouhodobějším horizontu a bude se prohlubovat také vaše schopnost soustředění a budete se možná na tenhle ten krátký rituálek těšit, protože to bude vždycky ten moment, kdy se useberete a kdy se propojíte hezky se sebou a budete mít opravdu propojené tělo a mysl a v tu chvíli se vlastně cítíme nejlépe. Ten nervový systém dává tu odezvu, že je to nejpříjemnější, že je to nejúlevnější, spustí příjemné pocity. Takže možná se na tenhle moment budete těšit, ale musíte se proto rozhodnout a musíte se rozhodnout, že to prostě budete praktikovat. Tak jo, půjdeme na to. Tahle metoda se jmenuje 333 nebo taky 333 a jde o to, abychom pozbírali svoji pozornost v tom, co právě momentálně děláme. Tuhle metodu můžete použít právě ve chvíli, kdy jste nervózní, potřebujete se sklidnit. Můžete ji použít, ale také jako přechod mezi jednotlivými činnostmi, pokud máte tendenci dokončit jednu věc a okamžitě bez jakéhokoliv vydechnutí, přechodu, nějakého zasoustředění se nebo protažení, okamžitě vlítnout do něčeho dalšího, tak ty přechody vám tam rozhodně chybí. Nějakou dobu se bez toho dá žít, ale přechody mezi činnostmi jsou důležité a tohle může být takový moment toho usebrání mezi činnostmi, takový přechod mezi nimi, kdy doděláte činnost, kdy jste pozorností venku, pak se useberete pomocí téhle metody 333 a potom se rozhodnete, že tak, teď končím tady se svým usebráním, se svým malým rituálkem a vstupuju vědomě do další činnosti. A tohle, když budete praktikovat, tak vám přinese mnoho klidu do vašeho života, celkové upokojení, jenom to, že vložíte takové malé rituálky. A můžete také jakoukoliv činnost vědomě začít takovým rituálem tohoto typu. Já vám ukážu jednu z mnoha různých verzí, vy si to můžete udělat, jak potřebujete, upravit si to podle sebe. Tak, co to znamená 333? Takže my se nejdřív zaměříme na nějaké tři objekty venku ve vnějším světě, potom vás pozvu do toho, abyste se zaměřili na tři části svého těla a potom vás pozvu, abyste se postupně zaměřili na tři věci, za které jste vděční. Vy si můžete dosadit cokoliv. Nemusíte dělat objekty venku, nemusíte dělat části těla, nemusíte dělat tři věci, za které jste vděční. Můžete si udělat, já nevím, tři dřepy, což je málo, že jo? Takže nejlépe tak 3x3 dřepy. Potom to další může být, že si uděláte nějakou sérii nádechů, výdechů, třeba 33 nádechů, výdechů, soustředíte se na dech. A potom se zaměříte třeba na tři různé pocity nebo tři různé vjemy, které máte. Takže jenom abyste věděli, že to, jak vám to ukazuju, není nějak pevně dané a nemusíte to takhle dělat, můžete si s tím hrát a cokoliv by vás napadlo, jakákoliv jiná varianta a obměna by vás napadla, tak ji určitě použijte. Co je však důležité, je dodržet ten počet. Proč je to 3-3-3? Znamená to, že vlastně vy v řadě věnujete
různým jako 9 podnětům svoji pozornost. Navíc já vás povedu zvenku dovnitř, takže z vnějšího světa, kdy se zaměřujeme na vnější objekty, půjdete potom ke svému tělu, kdy se zaměříte na 3 části svého těla postupně, na jednu, druhou, třetí a potom na 3 věci, za které jste vděční, takže půjdete ještě hlouběji na úroveň pocitu. Takže vedu vás za prvé zvenku dovnitř, což dává smysl, abyste se dostali k sobě, ale také je důležité dodržet ten počet, protože naše mysl je velmi rychlá a pokud máme tendenci být roztěkaní, dostáváme se do stresu, jsme zrychlení nebo třeba zažíváme úzkosti, tak my potřebujeme tu mysl fakt vědomě zpomalovat. A když ji nabídneme jeden podnět venku, pak hned přejdeme k jedné části těla, pak hned přejdeme k jednomu pocitu, tak je to vlastně moc rychle vyřízený a ta mysl se vůbec nestačí sklidnit. Vy poznáte ten rozdíl, když tomu věnujete víc času, když si vyberete víc těch objektů, na které zaměříte pozornost, anebo když to uděláte rychle a efektivně, tak uvidíte, že z toho vyskočíte a v podstatě jste se nějak zvlášť neuvnitřnili a nějak zvlášť jste se nesklidnili. Proto dodržujte ten počet 3-3-3, nebo si dejte třeba 10 nějakých podnětů, na které postupně pomalu zaměříte pozornost, ale dodržujte tenhle ten vyšší počet, protože jedině skrze to se ta rozběhnutá mysl může sklidnit, nebo skrze to se vám podaří vystoupit z té předešlé činnosti a vstoupit vlastně k sobě, do toho prostoru, k sobě, do toho klidu. A představte si, že ta mysl potřebuje alespoň 3 minuty, než je schopná vlastně dokončit předešlou činnost a zastavit se. 3 minuty. Jo, takže představte si, že tohle cvičení by mělo ty 3 minuty minimálně obsahovat. A když si dáte jeden objekt venku, jednu část těla a jeden pocit vděčnosti, tak to je šup šup a ty 3 minuty vlastně pořádně ani nedáte. A nedržte se 3 minut toho minima, prodlužte to ideálně, ale ty 3 minuty to jsou takové úplně nutné minimum, aby ta mysl se vůbec nějak jako rozhlídla a zjistila, že už po ní nechceme, aby běžela dál vpřed a aby pracovala na tom předešlém, ale že už po ní chceme něco úplně jiného a aby se vlastně vrátila a abychom my nad ní pořád měli tu moc a byli jsme schopni si ji pěkně pozbírat si ty svoje myšlenky, to své soustředění si jako zvýšit v sobě. Tak jo, tak půjdeme na to. Pojďte si udělat na chviličku pohodlí. Můžete sedět, stát, ležet, cokoliv je pro vás příjemné a kdekoliv právě jste. Až to budete používat v praxi, tak to fakt můžete použít kdykoliv, jakkoliv a dokonce během rozhovoru, když budete cítit, že na vás jde nějaká úzkost nebo nějaký nepříjemný pocit nervozity, tak to dejte prostě během rozhovoru. Protože když to máte nacvičené v klidu, tak potom to během rozhovoru velmi dobře dáte taky. Není to problém. Tak jo. Takže uděláme si nějaký ten nádech, výdech, to je taky vždycky fajn, když zakončujeme nějakou činnost nebo když se potřebujeme sklidnit, tak jenom na chviličku zaměřit pozornost na svůj dech, úplně malou chvilku, pár nádechů, výdechů. Tak a půjdeme na to. Tak se rozhlédněte kolem sebe a zaměřte pozornost na jednu věc, která přitáhne vaše oči. A na to se zadívejte, pokud ji máte u sebe a vnímáte, že ji chcete dokonce vzít třeba do ruky. Já teďka schválně tady vezmu, mám tady lžičku, kterou jsem míchala před chvilkou kávu. Tak můžete tu věc vzít do ruky, samozřejmě můžete ji, nemusíte ji teda prozkoumat nebo zaměřit se na ní jenom vizuálně, ale můžete ji opravdu vzít do ruky, můžete si ji osahat, můžete navnímat její teplotu, její tvar, materiál, povrch. Takže ji prozkoumáte hned více rozmysly, což samozřejmě prohlubuje ten účinek. Ale nemusíte to dělat, můžete jenom vizuálně, je to na vás. Čím více ale spojíme s něčím, s nějakým předmětem nebo s nějakým podnětem, tak tím víc do toho zapojujeme tu mozkovou činnost a ten mozek potom se na to více soustředí. Takže celý ten prožitek toho soustředění je hlubší a komplexnější. Tak, pojďte si vzít
Druhou věc, že odpoutejte se teď od té jedné věci, na kterou jste zaměřili pozornost, a zaměřte pozornost na něco jiného. A zvědomte si, že se díváte na tu věc, nebo že ji osaháváte, klidně i vyslovte na hlas, co to je. Já teď třeba tady držím v ruce láhev. Tak držím láhev. A jsem naplno co nejvíc s tou láhví. Osobně bych s tou lahví zůstala teď ještě díl, protože mě to teď právě vtáhlo. Ale půjdeme dál a pojďte zaměřit pozornost na třetí předmět na svém okolí. A já si vezmu tady do ruky toho keramického motýla, kterého vyrobila dcera. A očima i rukama zkoumám toho motýla. A vnímám i tu jeho citovou hodnotu, kterou má. Motýl. Tak. A vnímejte u toho, co se ve vás děje. Jakmile se soustředíme, tak to má tendenci nás vtahovat víc a víc do toho soustředění a pak se nám to chce prodlužovat. Proto když třeba meditujeme, děláme meditační zásady a baví nás to, tak jak nás to vtahuje pořád víc a víc, tak pak zatímco na začátku je problém se 5 minut soustředit, tak postupně časem se vám ani po hodině nechce vstávat. Protože už vás to vtáhlo. Takže takhle jeden předmět po druhém. Úplně ho nasajte, navnímejte, spojte se s každým zvlášť a můžeme postoupit dál. Pojďte se teď zasoustředit na první část vašeho těla, která vás napadne. A můžete si na ní položit ruku nebo ji jenom vnímat, jenom o ní vědět, soustředit se na ní, nebo se na ní dívat. A možná už jste teď vnitřně někde jinde, než jste byli na začátku. Možná jste více soustředění, více usebraní. A odpoutáme se od první části těla a dáme pozornost další části svého těla. A zase dotkněte se, nebo se dívejte, nebo obojí dohromady. Pojmenujte ji nahlas, ať to slyší i vaše uši, že teď jste plně svou pozorností právě u té části těla. Že mozek dostane tu informaci z vícero kanálů, nejenom hmatem, nejenom zrakem, ale i skrze sluch. A plně se spojte. A mně se chce teď říct nahlas, moje pravá ruka. A napadá mě tam rovnou, jak je ta moje pravá ruka geniální nástroj. Tahle moje pravá ruka, wow, fascinující.
A pojďme se zaměřit na třetí část těla. Jenom tak volně přejděte svými smysly k nějaké třetí části těla. A dotkněte se té části, nebo jenom ji navnímejte zevnitř. Řekněte název té části nahlas, ať to váš mozek může zpracovávat díky sluchu. A ví, že teď jste pozorností tam, u téhle jedné části těla a nikde jinde. Břicho. Dotýkám se svého břicha. A můžete si k tomu i říct, to je moje, takže to je moje břicho, tohle je moje břicho. Nejde o hodnocení, o názor na břicho, jde o to být jenom v kontaktu se svým břichem. Pokud se vám chce zůstat déle v kontaktu s touto částí těla, nebo si to celé ještě nějak znova pak zopakovat, tak to pak klidně udělejte. Můžete si prodloužit ten čas u každé jednotlivé věci, anebo si můžete celé to cvičení 3-3-3 znova zopakovat. Vezmete si jiné předměty zvenku, jiné části těla. A zůstáváte u každého objektu a u každé části těla a pocitu tak dlouho, jak vy potřebujete. A my teď společně zvolna přejdeme k poslední trojce, a to jsou naše tři pocity vděčnosti, nebo tři pocity vděčnosti za něco konkrétního. Tak pojďte se spojit s tou první věcí, která vás napadá, za kterou jste vděční, a pojďte se s tím co nejvíce propojit na pocitové úrovni. Pojďte co nejvíc se otevřít tomu pocitu vděčnosti, cítit vděčnost za to, že věci nějak jsou, nebo že někdo ve vašem životě je, nebo že se vám něco podařilo. Spojte se s tou osobou, s tou věcí jako takovou a zaobalte to do pocitu vděčnosti a vyplňte se tím pocitem. Tak, pojďme na to. Nechte se tím pocitem vděčnosti krásně vyplnit. Prožijte si ho naplno. Zvědomujte si, jaké je to štěstí, jak je to krásné, že ten člověk nebo ta skutečnost existuje ve vaší realitě, ve vašem životě. Jaká je to nádherná souhra. Yeah. A vnímejte, co u toho dělá vaše tělo. Možná se narovná, možná se chcete usmát. Možná přijde takový nějaký potěšující povzdych, to, co jsem teď udělala, to je. Yeah. No, pocit je, to je hezký. Tak to i řekněte nahlas. Tak. A s vděčností můžeme tenhle první podnět opustit a pojďme k tomu druhému podnětu, k tomu druhému důvodu, proč cítíte vděčnost. A já tady mám teď něco prozaického, já jsem si uvařila takovou dobrou kávu s ovocnými tóny, takovou dobrou kyselou kávu. A tak si tady k ní budu čuchat a za chvilku si ji dám. Tak jsem za to vděčná, že mám teď na mlýnku doma tuhle kávu. A vy se spojte s čímkoliv, za co teď cítíte vděčnost. S čímkoliv, co vás jako druhé napadne.
a u té kávy mě napadá citoslovce. Mňám. Mňám, to si pochutnám, už se mi zbíhají sliny, už to cítím. Mňám, těším se. Super, že tahle káva existuje. Tak, a opustíme tenhle druhý podnět, který nás vede do vděčnosti a půjdeme do toho třetího. Tak zase vzpomeňte si na nějakou třetí věc, třetího člověka, třetí důvod, proč cítíte vděčnost, proč je dobré, proč vám, pro vás je dobré cítit vděčnost. A zase vnímejte, co dělá vaše tělo. Možná, že se nějak chcete i dokonce protáhnout, že ten pocit vděčnosti mění vaši energii v těle, tak to udělejte, následujte ty impulzy. A já teď cítím pocit a vděčnosti právě za ten samotný život. A říkám si, je, to je jízda. To je pořád jízda. Nikdy to nepřestává být zajímavý. Tak. Tak jo. Tak já opouštím tenhle třetí podnět a tahle metoda, pokud jste ji prováděli teďka se mnou a podařilo se vám zanořit, tak by měla přinést nějakou změnu. Takže zkuste navnímat, jak se teď cítíte. Dost pravděpodobně se cítíte jinak než předtím. A pokud se nic nezměnilo, tak možná potřebujete ještě déle. Možná potřebujete se více soustředit. A možná potřebujete klidně nechat tu délku, tak jak jsme to teďka my společně dělali, ale opakovat, protože když nejsme zvyklí soustředit svoji mysl na něco a směřovat tu svoji pozornost, tak to prostě chvíli trvá. Ta mysl jakoby utíká a zlobí a běhá kolem toho a my ji potřebujeme pořád vracet tam, kde ji chceme mít. A je jednodušší se nejdřív soustředit na objekty, které jsou ve vnějším světě, potom si jako šahnout na to tělo a soustředit se na to tělo, protože to je hmotné a až jako poslední si dát ty pocity, protože to je to, co je nejvíc těkavé a to je to, co je nejméně hmotné. Takže i tam to soustředění vlastně je nejtěžší. Ale když máme ten cvik a když opravdu tu mysl trénujeme, že ji přimějeme k tomu, aby soustředila pozornost tam, kde my ji chceme mít, tak ona se to naučí, ona poslouchá, to je náš nástroj. A je to prostě dobrý sluha a zlý pán, takže nenechávejte svoji mysl, aby vás opanovala a aby utíkala pořád někam a vy jste s vyplazeným jazykem následovali ty podněty, které ona dává. A když říká, ještě tohle musím stihnout, ještě tohle, ještě tamhle to. Ne, nemáš čas si zacvičit, ne, nesmíš se tady v klidu najíst, musíš rychle, rychle, rychle. Nenásledujte ji, ona nemá pravdu, ona říká spoustu zbytečných věcí a spíš se zastavujte a učte ji, aby se vracela tam, kde vy ji chcete mít. Takže v našem konkrétním případě u metody 333 u vnějších předmětů, potom u jednotlivých částí těla a u pocitu. A uvidíte, že budete cítit pak po té, co to budete více praktikovat, takové sklidnění, takové zpomalení, zastavení, anebo alespoň pozastavení se, což vám pomůže soustředěněji vstoupit do další činnosti. A pokud máte úzkosti, tak vám to pomůže rozhodně s úzkostmi snížit úzkost momentální. Pomáhá to dlouhodobě rozvíjet všímavost a dlouhodobě nás to také vede k příjemným pocitům. Já budu ráda, když napíšete do komentáře, jak vám to zafungovalo a co vás u toho případně napadá dalšího. Klidně můžete inspirovat ostatní nějakým svým dalším příspěvkem, jak třeba tu metodu ještě rozšířit, nebo jak to používáte vy, protože tohle je vlastně z ranku mnoha různých obměn takových metod, kdy prostě směřujeme na něco pozornost. Snažíme se jenom na něco směřovat pozornost, aby se ta mysl upokojila a díky tomu se upokojila taky naše nervová soustava. Takže klidně pojďte pozdílet, co používáte vy. Tak jo, to byla dnešní mini psychoporadna. Já jsem Lucie Kolaříková. Mějte se krásně, ať vám dnešní mini psychoporadna slouží. Ahoj.